cena ropy po tom růstu, který absolvovala z těch minim 30 dolarů za barel, by si zasloužila minimálně nějakou technickou korekcí. Navíc ale já očekávám, že by mohl posouvat americký dolar, a to vzhledem k tomu, že skutečně trh začal v posledních dvou týdnech věřit americké centrální bance, že by skutečně mohla pokračovat ve zvyšování růstu úrokových sazeb. Ty šance na to, že Fed by mohl v létě, tedy na svém červnovém nebo červencovém zasedání, zvýšit úrokovou sazbu z 0,5 na 0,75%, jsou skutečně poměrně vysoké. Na to červencové zasedání už se sází zvýšené než 50% pravděpodobností. Toto vše naznačuje, že by mohl poslat americký dolar, a na druhé straně obecně silný americký dolar je negativní pro komodity, a teda i pro ropu. A proto si myslím, že v souvislosti s vývojem na americkém dolaru by právě ta ropa mohla na chvíli, alespoň na chvíli, zastavit svůj růst. Tak pokud jde skutečně o takovouto korekci, takže řekněme dolarem, možná technickými faktory, pak bych to viděl jako spíše, řekněme, příznivě z hlediska globální ekonomiky. Ten pokles ceny ropy by nemusel být až tak velký a řadě producentů by se opět mohlo vyplácet produkovat, včetně tedy těch producentů břidličné ropy. A pokud by tedy cena ropy opět neklesala naspátek někam k 30 dolarů, ale naopak by mírně poklesla, do budoucna by se blížila opět té 50 dolarové hranice, tak pro některé země by šlo o skutečně významnou pomoc. Například Rusko, které cena ropy v souvislosti s geopolitickou situací a propadem rublu zasáhla opravdu extrémně. A pro dovozce, včetně České republiky, je vyšší cena ropy sice negativní, ale i když zůstaneme poblíž těch 50 dolarů za barel, tak je to stále relativně příznivá hladina. A současně, i když ta cena ropy teď mírně klesne, ale nebude klesat nějak dramaticky a bude se v další polovině roku zvyšovat směrem k 50, tak je důležité si připomenout, že pravděpodobně poroste míra inflace, a to v globálním měřítku. A na to už finanční trh čeká, jak na smilování, když to tak řeknu. Je velká pravděpodobnost, nebo poměrně velká, že ropa by po té korekci mohla pokračovat ve svém růstu. A těch faktorů, že ropa by mohla pokračovat v růstu, je několik. A stále je poměrně velkou otázkou vlastně, co se bude dít na té straně produkce, kde teď jsme tam měli několik výpadků, které zatím se zdají jako krátkodobé, nicméně stále přetrvávají, a je velmi otázné se domnívat, jak dlouho budou trvat. Hlavně to se týče Nigérie, ta situace tam není klidná a výpadek produkce Nigérie může trvat poměrně dlouhou dobu. Také je velmi zajímavá otázka, jak budou reagovat Spojené státy, a teda hlavně producenti břidličné ropy, protože již bylo zmíněno, že produkce v USA výrazně klesla, to právě kvůli tomu, že cena ropy klesla a už se neoplatilo produkovat tuto břidličnou ropu. Takže otázka vlastně, jestli zareagují na vyšší cenu ropu, nebo nechají tyto producenti cenu ropy dále růst a nastoupí na trh mnohem pomaleji. To, že ale zajímavé, tak poměrně výrazně se zvýšila spotřeba ropy například v Číně a v Indii, a to díky právě nízké ceně ropy, a tato spotřeba by mohla nadále růst a to by mohlo právě podporovat cenu ropy a trh s ropou. Jen pro zajímavost, spotřeba v Indii v prvním čtvrtletí meziročně vzrostla o 10% a s tím souvisí i to, že prodej aut tam dosáhl rekordních čísel. Také v Číně spotřeba ropy vzrostla v prvním čtvrtletí meziročně o 12%. Na jedné straně Čína zvyšovala svoje zásoby, a na druhé straně tam roste i spotřeba.